Čau, jsem zpátky u her s fanoušky, je tady druhá hra, kterou hraju proti Pepahu.cz. Zdravím tě, Pepo. Mimochodem, Pepa mi teď pořád píše, ať se s ním zahraju, já si s tebou rád zahraju někdy, ale prostě teď, většinou když mi píšeš, tak natáčím nějakou offline hru a když jsem naposledy chtěl dát online, tak si zase online nebyl ty, takže musíme si někdy najít čas. Každopádně, tady ta hra, už je to trošku díl, co jsme tady tu hru hráli, každopádně je to druhá hra, kterou jsem proti Pepovi hrál, tu první jsem vyhrál prodloužení, bylo to hodně těžký, Pepa na to, že hrál asi týden nebo dva tuhle hru teprve, tak hrál docela dobře. No a my jsme si zahráli v zápětí druhou odvetu. Já jsem si vybral tedy tým Dallasu, on si vybral Montreal, dali jsme tedy NHL týmy, no a tady uvidíte, jak to dopadlo. Takže Tyler Seguin na vazování vyhrál a jdeme na to. Daly, Trevor Daly hezky prochází dopředu, nakonec vystřelil na Carey Price. Ještě jsme ukloučemi. Goligovský, Daly, nahození na bránu, no! Carey Price nakonec zastavuje hru a je tady první přesilovka našeho týmu. Takže PK Saben půjde na trestnou lavici, jsem dobře viděl. Jo, tak tam bylo nějaký seknutí nebo buchví, co to bylo. Takže já mám poprvé možnost využít přesilovku a početní přelohu. Tady se k navazování uspěl výborně. Goligovský, Jamie Benn. Zkušená zóna na bránu, ještě Tyler Seguin. Demers up, Jamie Benn, ne! A budu hrát 5-3. Netuším teda přesně, k čemu tam došlo, každopádně tuhle početní výhodu bych tady měl zkusit nějakým způsobem zužitkovat a dostat se do vedení, tak uvidíme. Tyler Seguin opět navazování, pojďte na to. Výborně, zpěli jsme, Klingenberg, hezká střela a Carey Price ještě na to, ale ještě máme šanci z Peca. Víte, že Price ještě tam dorážil kotouč, ale Carey Price, mě se došlo Tyler Seguin, nakonec netrefil bránu, škoda, velká šance, ale na naší straně. Tomáš Plekanec zkouší vlastně oslabení průnik do naší obranné třetiny. Pozor, Plekanec, on se dostal k zakončení, tak na tohle musí dát pozor. Tyler Seguin ušel ovšem jeden na druhou stranu opět. Stále Seguin, Jason Speca, nadává Jamie Bennovi a Price opět chytá. Markov, Claire. A teď pozor na tuhle situaci, na tuhle šanci Montrealu. Opravdu vím, že Pepa hraje agresivně docela dost. Snaží se útočit vlastně oslavně ty. Gilbert se oslavně kotouče, má velkou šanci. Gilbert teď výtečně Karel Tonen. A na druhé straně pojďte, Speca 2-1, Speca. Zkušil nadávat na Bena, bohužel, tam puk na něj neprošel. Škoda. Speca, Klingberg. Klingberg, hezká střela, Carey Price nakonec podržel ten puk a rychle rozehrál na Elra. Teď jsem fauloval zbytečně. Takže bude to 4-4, poslední sekundu, pak umí Dallas výhodu početní převahy, ne Dallas, Montreal, pardon. Weaver, Končár a Montreal už je plném počtu a teď tam byl nebezpečná situace před Lehtonenem. Tak, Končár, Weaver, stále Sergej Končár. Žádné, nepřesná přidávka, teď výtečně naše obrana, už jenom předu Speca. Hemský se dostal ke kotouči, ale mám předu Jason Speca, to zkouší kličkovat a trefilo opět rameno Careyho Price, škoda. Šance jsme si měli, ale zatím Carey Price chytá výtečně. Končár, stále Sergej Končár. Dežané sám snaží kličkovat, ale já ho se nepustí do šance, pozor Dežané a Pacioretty, tak teď jsem měl velkou kliku. Teď nechápu, jestli to chytil Kerlachtonen, nebo jestli Pacioretty netrefil bránu, těžko říct. Každopádně teď jsme měli na mále, ještě 26 sekund se bude bránit. Gallagher, vypíchli jsme půl, výborně, Goligovsky a vyhazujeme hezky. Dežané. Stále Dežané, už je tam Daly, se tam snaží vytlačit, Dežané se dostal až k bráně a vidíte, že Lehtonen. Dělá mi radost, no a už jsem plném počtu my a můžeme dopředu. Kodýkin, jde sám proti dvou hráčům, hezká stavovačka, Kodýkin stále si gól, je to 1-0 a využíváme konečně naší šance a tady to byla hezká akce Kodýkina, který se tam sám protlačil nebo procpal krz dva obránce Montrealu a nakonec přes tou střelou překonal Careyho Price. Tak podívejte se, to je stahovačka. Šup. Já tady nechci dávat moc ty replaye, v těch online hrách přece jenom zdržuju tím protihráče, takže proto v těch online hrách ty replaye moc často nebudou. Tak jdeme na to, jdeme 1-0, to je dobrý začátek, Jamie Benn nahazuje na bránu a Carey Price nakonec podržel hru, Emelin. Tady Emelin, na Prasta, pozor, jaký pak se musí vrátit Prast, stále u kotouče, no, zkoušel přidávku nebezpečně před bránou, naštěstí to netrefil přímo a Skivier zkouší na druhé straně něco vymyslet. Skivier přidávka na Seguina, gól, 2-0, Tyler Seguin. Tak tohle byla hezká přihrávka a hlavně hezká střela. Carey Price se tam vrhl po tom puku, ale bohužel, nebo pro nás naštěstí, to nechytil. Takže mám velkou radost, tady to se povedlo. Krásná přihrávka a já si myslím, že kdyby se Carey Price takhle nevrhl, kdyby zůstal v té bráně normálně stát, tak možná ten gól nepadl, těžko říct. Nevadí, takže veden 2-0 v polovině první třetiny. Gončar, ale krásná tam byla chyba Sergej Gončara. Fidler to zkouší, ještě jedna šance Moena a Carey Price teď výtečně zasáhl. Pozor na Ehlera na druhé straně. Montreal samozřejmě se nevzdává, Sekáč. Jirka Sekáč, pozor na něj, výtečně zblokovaná tam přihrávka. Jamie Benn, nebo Jordi Benn, pardon, tady to je Jordi, je brácha Jamie Benna. Horkov, tam sice přidal, nakonec ještě udržel Kotouč, Horkov vystřelil, no a Carey Price měl trošinku problémy, rozhledal hbitě na vývrát, Sekáč, Eller. No ale vypíchli jsme mu puk a Demir se tam může vydat za Kotoučem. Rychlá přidávka pro Mantinu, ale moc prudká a Weaver tedy spěchá za Kotoučem ve vlastní obranné třetině. Takže Montreal stále u Kotouče a krásně jsme zastavili, Garben se tam zastavil Weaver a Eakin má šanci, Cody Eakin! Tak výtečně Carey Price opět zasáhl. A teď výborně forčekujeme, Cody Eakin vybojoval Kotouč, Garbat netrefil tu přihrávku, škoda, Galchenyuk u Kotouče. Stále Galchenyuk a Daniel do offsideu, takže tady vhazování noší modré čáry. Takže Tyler Seguin, střelec toho druhého gólu, bude znova vhazovat, výborně uspěli jsme, Joki Paka, Jamie Benn a Skivír nakonec zaváží do útočné třetiny. Skivír, zblokovaná střela, ještě Tyler Seguin, no je to tam, 3-0, tak tady to byl trošku gól se štěstím. Seguin ho tam jakoby nějak propasíroval ten puk, No je to druhý gól Tyler Seguina v tomhle zápase, vedeme už 3-0 v první třetině. Na rozdíl toho prvního zápasu s Pepou je tady zatím docela takový jednodušší zápas. Předtím jsme hráli Kometa versus Sparta, tam skutečně to bylo hodně vyrovnaný to utkání, nakonec jsem vyhrál až prodloužení. Jamie Benn, nakonec vystřelil a Carey Price hezky vyjel z brány trošku a vykydval tu šanci. Brandon Prást u Kotouče, stále Prást, kličkuje tam, dostal se až před Karel Lehtonena, nakonec ten to zlikvidoval a Kouli u Kotouče, pozor, byl zastavený tvrdě hráči Montrealu. Výborně, teď jsem aspoň trošku Klingmer, tam trošku vypichuje Kotouč, ale Weiss ho nakonec vybojoval a dostal se do šance, Weiss, Gilbert střílí a výtečně, Lehtonen. Koul, stále Koul, hezky se dostal ještě, možná vystřelí Koul a budeme hrát přesilovou hru. Byť zbývají poslední 4 sekundy první třetiny, tak Dežar nešel ven, jestli jsem dobře viděl, nevím. Každopádně začátek druhé třetiny, tedy budeme hrát přesilovou hru, máme šanci tedy výšit náš náskok. Goligosky, ještě Skivur, no teď výtečně Carey Price. No a je tady konec první třetiny, která dopadla líp pro mě. Myslím si, že jsem těch šancí měl víc než Pepa v téhle třetině, 19:6 počet střel, takže to se docela daří, ale Pepa taky zahrozil, několik dobrých šancí měl a budu zvědavý, jak to dopadne další dvě třetiny, ještě samozřejmě není konec zápasu. Seguin, máme tady přesilovku, minutu 50 sekund, hezky Speca, zkoušel zpátky na Seguina, bohužel, ten se dostal zakončení a Tomáš Plekanec je u Kotouče. Vlastním oslabení to zkouší Pleky, výborně, vypíkli se mu Kotouč. Weaver střílí a nakonec Lehtonen vyráží. No, ještě tam kličkou hráči Montrealu, pozor, tak tohle byla chyba na mý straně, já jsem taky fauloval. Takže síly na ledě se vyrovnají, ještě minutu se dá ve 4 a pak bude mít chvíli přesilovku Montreal. Tady se na vazování uspěl, Jordi Benn. Tak tam najíždí obrácha Jamie, Jamie se krásně vyhnul jednomu hráči, ale Parento a už neobjel. A Pie Parento zkouší na Ehlera, Ehler, Parento, no tak jsem měl kliku. A Jamie Benn vyhazuje Kotouč, už hrajeme v oslabení, ještě 40 sekund se tady budeme bránit. Gilbert, on se musí vracet, výborně, Daly, ale co jsem to udělal, to byla chyba, přímo Parentovi jsem nahrál, místo abych vyhodil Kotouč. Výborně, teď se podařilo vypíchnout puk a odehrát to až do obrany třetiny Montrealu. Tak, hráči Montrealu se tady musí znova rozehrát z vlastní obrané části. Gilbert, Parento, Daly o tom si a Parento nakonec vystřel, zblokovaná střela Benem. A už se plném počtu, takže jsme se ubránili. Pojďme na to, Goligosky nahazuje na bránu, bohužel tam nebyl nikdo na drážku, Gončar tam byl nejdřív. Sergej Gončar, Klingberg ho tam snaží se zastavit a Gončar proniká až naší bráně. To je úžasný, co dokáže tady ten veterán. No a pozor, je tam šance na break, Cody Eakin. Cody Eakin nedostal se do šance, škoda. Galchenyuk, Stále Galčene a Gilbert ho tam, Klingberg ho tam teď vypíchl kotouč, výborně. A jdeme dopředu my. No. Co šance Garbutt a teď výtečně. Carey Price ještě jedna šance. Ne, tak ta přidávka bohužel neprošla před bránu a Carey Price zastavuje hru pro jistotu. Zhruba v polovině utkání. Stále je to tady o 3 góly. Já nastavím si trošku obranější taktiku teď. Jamie Benn nebo Jordy Benn, asi pořád pletu. Ale bohužel se přišlo o kotouč. Cole se tam musí rychle vracet. Hráči Montrealu zkoušejí Malhotra a výtečně zblokovaná střela. A teď ten Grady bojuje s Demirsem. Demirs takhle zvybojoval ten puk. Specá. Ne. Prast mu sebral kotouč. A teď tam byla srážka dvou hráčů. A nemůžeme dopředu. 2 na 1. Ale na Hemskýho ten kotouč byl moc skákavej. Nedokázal tu přidávku zpracovat, takže jsme přišli o šanci. A teď tam souboj ve středním pásmu. Gilbert nakonec zaváží kotouč do naší obrané třetiny. Stále Gilbert! Naštěstí jsme to tam vykryli. Demírs může rozehrát dopředu a vyhazuje kotouč do obrany třetiny Montrealu. A krásně to jsme napadli rozehrávku a máme šanci. Gilbert nakonec ale tu chybu napravil a vzal si puk a zaváží ho k nám do obrany třetiny. Pozor! To je přesná rozehrávka Montrealu a může dopředu my. Ne, škoda, ta přidávka neprošla. Moen. Ale pozor, udělali jsme chybu. A Jemelin sám jde do breaku. Jemelin, Klingberg ho tam stíhá. Jemelin nakonec nedává gol, naštěstí. Ale Joky Paka mu v zápětí přihrál kotouč. Jemelin stále u puku. Jemelin, Moen se snaží brání. Jemelin nakonec vystřelil. Výtočně Karel Lehtonen. Ale teď jsme tam měli tedy závar před naší bránou. Pepa nás zatlačil a já jsem fauloval. Takže to samozřejmě vykolidoval jsem si, nebo on si vykolidoval faul mýho hráče, takže budu hrát v oslabení 2 minuty. Musím se zkusit bránit. Goligovský, Horkov. A já jsem chtěl vyhodit kotouč, bohužel Markov tam vlítl do toho vyhození a Markov se dostává do nebezpečné blízkosti brány, naštěstí jsme to ne, takže budu hrát vecek, to není možný. Tak to jsem zazmatkoval, teď mě tam opravdu Pepa tlačil, no a skutečně má velkou šanci dát nějaký gól a trošku zkomplikovat zápas. Demir ale nakonec vyhazuje, vyhrál svazování, takže chvilku si pár sekund můžu odechnout. Suben za vlastní bránou rozehrává tedy přesilovku Montrealu a to bylo příliš prudký a Galčaneka, je to i zakázané uvolnění Montrealu. Tím líp. Zbývá ještě minuta 15 sekund našeho oslabení 3 proti 5. Takže chtělo by to vyhrát vazování, ušetřit pár sekund. Výborně to se povedlo, Goligovsky. Ale Demírs neuspěl a pozor, Galčenek jde sám na Karla Lehtonena, tak co se stane, Galčenek nevystřelil, to jsem si oddechnul. Ještě Goligovsky tam s Galčenekem bojuje, výborně. Lehtonen nakonec zachránil tu situaci, Demírs, Horkov. Stále Sean Horkov, vyhnul se jednomu z hráčů Montrealu a Horkov se dostával sám do šance, Horkov. Tak teď víte, že Carey Price, Horkov teď udělal skvělou šanci. A nakonec zase Ben poslal k ledu, potrestal ho za ten break. Pozor na Perentová, stále Perentová, výborně. Lingberg a máme další šanci, Veron Fiedler se dostává do breaku, Veron Fiedler, ne, nedokázal jsem tu kličku zakončit, škoda, byly šance na obou stranách, Perentou. A už jsme ve 4, ještě 11 sekund se budu bránit. Pozor na šance Montrealu, výborně se tam vrátili, Demers, Fiedler. A jsme plném počtu, Trevor Daley se vrátil na led a má hned šanci, Daley vystřelil, Carey Price vyráží před bránu, nikdo z našich tam ale nebyl a puk získal Perentou. Dežané to zkouší sám, Goligovský nemá rychlost a teď výtečně Karel Lehtonen opět musel popovět z brány, snížit ten střelecký úhel. Daley, stále Daley, kličku je tam, vystřelil, ale Carey Price se nenechal zámetat, Daley získal kotouč, ne, Dežané, je tady poslední minuta druhé třetiny. Vedeme stále o 3 góly a pozor na tohle kličku Montrealu a výtečně Karel Lehtonen zachránil nás. Gallagher, stále Gallagher, pozor na tohle šanci. Opravdu se mi zdá, že Pepa trošku přitvrdil, nedělá už tolik chyb jako první třetině. A v té druhé třetině se mi nepodařilo dát ani gól. Mě zajímá poměr střel docela teď. 14 k 24, skutečně. Já jsem si, že Pepa mě i přestřílel, jak měl teď i ty přesilovky. Tak to bude velmi zajímavý, jestli ten náskok udržím, nebo jestli Pepa trošku zdramatizuje hru poslední třetině. Jdeme na to, Joky Paka, Segin, Skevír, Segin, zkouší to, Jamie Benna, Jamie Bergol, 4-0, krásná klička, krásný blafák podání, Jamie Benna. A na začátku třetí třetiny tedy dáváme už 4. gól utkání. Já si myslím, že zápas snad už máme rozhodnutý, ale tady to byla hezká akce, Jamie Benn tam udělal nejdřív do backendu, pak do forendu a pak to umístil za Careyho Price. Každopádně musíme hrát dál, nesmíme usnout na vavřínech. Výborně Segin vyhrál hlasování, Skevír. Skevír nahazuje na bránu, nikdo tam nebyl, Saben. Jemelin. Daly ho tam brání, Jemelin ale stále u kotouče, stále Jemelin. Hezká klička, Jemelin nakonec se zkoušel backendem, ale Karlaktonen razil tu střelou betonem a už opět dopředu, Skevír. Sabeno tam snaží se ubránit, hezky, Segin. Stále Segin se tam nakonec se nedomluvil trošku se svými spoluhráči, přidával úplně mimo a u kotouče se hráči Montrealu. Galčeniak vyváží kotouč od spoza vlastní brány až k nám. Galčeniak, no tak tohle byla hezká akce, přes celý hřiště si Galčeniak dojel a ohrozil naši bránu. Ještě Galčeniak, teď výtečně Karlaktonen. A můžeme dopředu opět my, Galigosky. Byl sražený tvrdě. Teď pozor na Montreal, výborně Daly tam dal hokejku a teď tam popadali naši dva hráče, je to zakázané uvolnění našeho týmu. Vazovat se tedy bude před naším rankářem. No jinak tyhle hry s fanouškama mě hodně bavějí. Já nevím, kolikátej tady to je, už je zápas asi 7. nebo 8. netuším. Každopádně mám ještě asi 4 zápasy už s vámi natočený, ale ještě se mi nestíhl zpracovat a komentovat a tak dále. Každopádně se na to chystám a až budu zase online, tak vás některý z vás vyzvu. A těším se, až tahle série bude se rozrůstat trošku. Takže jdeme na to, Koul. Koligovský, Speca, neprošel přes Markova. Markov, zkouší to sám. Krz mojí obranu, Markov stále u kotouče. Drží stále puk. No, Markov dostal se do šance, no podívejte se, co dokáže. Pepa je docela šikovnej takhle. Markov takhle vystřelil, podívejte se, tak dostávám góla. Markov po nádherný solový akci, kdy obejel asi dvakrát moji obranu. Tak nakonec prudkou střelou překonává Karlaktonena. No a snižuje na 4-1. Dokonce zbývá ještě 10 minut. Každopádně nevím, jestli se mám bát o výsledek tohle zápasu, snad už ne, ale tady to byla hezká střela, to se musí nechat. A byl to hezký gol. Každopádně já musím hrát dál a snažit se už dobře bránit, nedostat žádný gol hlavně. Takže Demírs, Pozor, a teď tam je nemyslíš situace před bránou, nikdo z našich obránců nebyl, to jsem udělal trošku chybu. Díkin ale může dopředu, Kodíkin, prudká střela těsně vedle brány. Tam bude Weaver. Končár. Stále Sergej Končár. Končár se dostává k bráně, nakonec nepřihrál přesně, u kotouče budeme opět my, Jordy Ben. Nahrává Roslovi. Russell, Kličko tam čeká na spoluhráče, bohužel jeho spoluhráči střídají, jenom Ikin před bránou sám, nakonec Ikin vybojoval ještě kotouč, Ikin před bránou na Moena a ten se nedostal zakončení, škoda. Ale Moen tam bojuje jak drak, ale Pacioretty nakonec ten kotouč vybojoval, vydoloval a může dopředu. Pacioretty stále, a teď ten Grady sám před bránou, ten Grady vidíte, čekal Elektorá Dežané, tam trefil snad tyčku, to není možný, Markov, pozor na něj, stále Markov. Markov už ukazuje, že je skutečně dobrý hráč a zkouší to hodně sám nebo soulově, ale dostává se do velkých šancí. Moen. Horkov má šanci na střelu a trefil jenom Careyho Price. Škoda. Tak já si myslím, že Pepa je v téhle třetině aktivnější. Dokázal to i tím gólem. A myslím si, že nebejt té první třetiny, tak buchví, jak by tenhle zápas dopadl. Markov. Prudká střela ještě. Gallagher to zkoušel a opět Kellektor na ně zachránil. A teď Dežadné se dostává až do našeho brankáře a ještě to zkouší z nového úhlu. Gilbert, ty se zblokoval to soula, ale bohužel ještě Galčenak má kotouč a je tady faul z mé strany, ne. Minuta 30 do konce, ale skutečně Pepa teď hraje skvěle poslední třetině a tlačí mě, nedovolí mi skoro nic. A já musím poděkovat i mýmu brankáři, že to je stále jenom od 4-1, že tam těch gólů nepadlo víc do naší sítě. Koul teď to zkouší na druhé straně, ale Koul, hezká střela, Carey Price ale chytil Galčeniak. Bojuje, ale nevybojoval jsem kotouč, už jsem se radoval, bohužel ne. Perentou, stále pijem Perentou, zkouší Kličkovat a výborně, Demir se tam zkoušel odstavit, nakonec, nevybojoval ten kotouč, pozor, Perentou! A teď se měli kliku, výtečně Karlaktonen. A Galčeniak to zkouší, těsně vedle. No a Jordy Ben může vyslat dopředu Koula. Koul, hezká klička, stále Koul, druhá klička, Koul jede sám, Koul! A co to bude? A vypadá to trestní střílení, Koul byl faulovaný. No a sválně, to je 50-50, Koul, jo, je to tam! Takže Erik Koul využívá tohle trestní střílení. Mně moc si trestní střílení nejdou, je to většinou tak, jak jsem říkal, 50-50. Někdy se jim povedou, někdy vůbec. No a teď jsem rád tedy, že jsem tenhle gól dal, je to tedy 5-1. 40 sekund do konce zbývá a budu hrát asi už do konce utkání v oslabení. Nevím, jestli pokud teda Pepa ještě nedá gol. Horkov byl teď tvrdě sražený. Perentov se dostal ke kotouči. Plekanec a vyjel si z offsideu, takže se byl vazovat o naší modré čáry. Sean Horkov, bývalá posila snad i kapitán Edmontu, jestli se nepletu, nevím. Horkov, Daly, Gerbet, vyváží kotouč až do útoční třetina, ale zase jsem si najel offsideu pro změnu já. Ještě půl minuty tenhle zápas bude trvat. Tak. Sean Horkov opět navazování. Zkusím ho vyhrát, uvidíme, co podaří nebo ne. Jo, skvělý, Daly. Goligoski, no teď měl trošku problémy, ale nakonec asi vybojuje puk. Goligoski zkouší na Horkova a ten byl sražen dalším veteránem Gončarem. Takže Sergej Gončar to zkouší, Daly ho tam neubránil a Gončar se dostal do nebezpečné šance, ale výtečně Karlechton nás opět zachránil, ještě jedna šance z úhlu a výborně. Horkov už má kotouče, tady poslední sekundy zápasu. Výborně, Garbat, tak co možná ještě vystřelím, Horkov, ne. Hezky narazila Jemelina, no a je tady konec utkání. Vítězem sice 5-1, ale ty dvě třetiny, druhá a třetí, byly skutečně vyrovnaný. Já gratuluju Pepovi, hrál opět, ty dvě třetiny hrál dobře. A díky moc za hru. Doufám, že si Pepo dáme nějakou odvetu příště. Díky moc za pozornost i vám, diváku, mějte se a čau.